Tak jo, Jdem. vás vítáme u dalšího našeho podcastu Fotokeci. Čau všichni. No, máme tady další dílek a dneska jsme si řekli, že zabrouzdáme na, dá se říct ten let. vlastně ani ne. Vlastně ani ne, no, nám je no. to jedno. Budeme se mluvit o technice, jedno. o značkách, o foťácích prostě. Uh, proč? Držíme jednu značku už léta, uh -huh, uh -huh. proč možná nebudeme brzo držet značku, <laughs> kterou jsme drželi léta. A vůbec, co se teďka jako by, v tom světě fototechniky děje, protože teď se udála jako jedna velká věc. To je pravda. A uvidíme, kam to půjde a vůbec, jako, kam to vlastně půjde, kam to bude směřovat. A Takže potom se chceme dneska tak trošku jako, pobavit, uh -huh. protože je to důležitý téma. Uh -huh. Já se tady připadám do podcastu, jakože se tady takový ten nastrčený reklamní ten, který no. prostě tady vždycky musí říct, že strašně moc děkujeme za podporu a odebídejte nás na YouTube a na Spotify, klikněte odběr a všude a, a tak, ale určitě děkuje, protože je opět super. se strhla zajímavá debata v komentářích, přeneslo se to na YouTube kanál Fotoškoda, kde vlastně teďka taky frčíme hodně. A tak je to takový zajímavý to jako pozorovat. Mimochodem jo. pod poslední video fotoškoda, je nějaký hejt hezký. Nějaký ab, ab, absolutně hrozný video. Jo. Proč profíci z fotoškoda, na, proč profíci na video z fotoškoda mají hnusný video? Aha, jo, to tak. jsem čet. No to jako, že tak to jsem, čet. nějak si říkal. Já jsem tam chtěl psát, to je těma ksichtama, a pak říkám, nebudu provokovat. <laughs> no a tak, ale... To bude vždycky. No, bude vždycky. To bude vždycky a je to potřeba, vždycky to musí být hezky vyvážený. Jak Honza uvedl to téma, tak je to zajímavý, protože my nejsme žádný, asi víte, že nejsme žádný, jako, hejtři, asi každý tvoří na co chce. Jo, bereme to asi jako no, stroje. Prostě to je to jako stroje pro nás. A musím říct ze začátku, uh, asi kdo nás sleduje delší dobu hmm. naše kanály, tak víte, že oba dobu už léta vlastně fotíme na kanon ano. a držíme to nějakou. Nějakou dobu prostě z nějakých důvodů. No, já a... si ani jako nevím, prostě už funguje. No, Nebo tam není tak, jako jiný důvod, tak, že bych jako nějak měl. Love ale Brand. já musím říct ze za začátku, já, pro mě to za začátku jako Love Brand docela. Mm -hmm. Já jsem se na tom naučil prostě fotit, na, a, naučil jsem se na tom natáčet video, předtím jsem měl ještě teda jako akční kameru mm -hmm. a, a takový malý kompakt prostě, ale jako by první zrcadlovka malá, kropová, byla od Canonu a víceméně vlastně to nastavení a to ovládání těch foťáků je víceméně stejný. Jo, jo, trošku se to změnilo na těch bezrcadlovkách, ale to rozložení těch čudlů, vole, mm. prostě nastavení je všechno stejný. A poslepu to nastavení Teď V dnešní době prostě zavřu oči a vím, kde co jako mám mm. nastavenýho a to mi hrozně vyhovuje. Ale dřív to bylo, že jsem jako bych, ne, ne, že bych bránil kanon, ale prostě, mm. ale bylo to pro mě prostě jako, že mám rád ten kanon, že jsem ho mm. měl rád, ale nějak to vlastně jako úplně vyčpělo a pro mě je to teďka jako nástroj. Umím si představit, že kdyby fakt mi dala Sony prostě jako ty stroje nějakou výhodu oproti tomu Canonu, co mám teďka, jakože prostě by to bylo pro mě jednodušší dělat. Neříkám teďka, že bych dostal něco zadarmo nebo něco, ale prostě byl by to pro mě jednodušší, byl by lepší výstup z toho, tak nemám problém jako přejít. Dřív bych to asi jako neudělal, prostě jsem byl takový jako zastánce toho, ale nějak jo, jo. se ten vztah jako časem změnil, že vlastně to beru opravdu jako pracovní nástroj a pokud by mi něco ulehčilo práci, tak tak asi jako v klidu nemám problém prostě přejít. No. Hmm. To je možná totiž téma, že vlastně nástroj není jenom pracovní nástroj. Třeba přenesme to, já teď doufám, že se na nás nekoukají žádný zedníci nebo žádný řemesníci, ale máte Bosch. Uh, máte DeWalt, máte něco takového. a jsou prostě lidi, jo, ještě jinak, fotil jsem jednu svatbu a uh, Peškovic znáš tadyhle a ty lidi měli rádi Traktory Case, což jako bych řekl, že není úplně... Uh, jako nějaký rozšířený brand, ale oni nějakým způsobem milovali, měli na, na, zápěstí vytetovaný prostě ty, tu značku tečno v pohodě, jo, jsou strašně milí, super, byla ta svatba, byla výborná, představte si, že vám prostě jede v takovém tunele prostě z, z, z místní jako rozhledy traktor case těma fáborama, a za ním ten průvod <laughs> jako pomaličku a, a prostě uh, tam byla nevěsta s ženichem a bylo to vlastně, tak to je jako nějaká věc, Stejně tak to mají ty řemeslníci, takhle to mají ty zemědělci, a takhle to nějak jako mají ty… A to jsou ale lidi, kteří vyloženě milují jako tu značku, jo, nedají na to dopustit, asi jim to udělalo výbornou službu. Hmm. Nám ten kanon udělal výbornou službu, ale pak musí taky, při, podle mě, přijít v nějakým, nějaký části toho vztahu, když už jsme vlastně jako propojení v té komunitě. My, ne, my to nebereme jenom jako lopatu, ale hmm. už i jako něco, z, ne, od toho, možná od toho zastoupení nějak, je to takový… A tím si, Prostě každý má nějakou cestu, jak se promuje na sítích, ale… Prostě tam… My tam asi nemáme takový to family, teďko všichni jedou, Sony gangy, jo. A Fujifilm a family… A Canon vlastně tohle něco takového asi nemá, nebo já no. no. to nepocitil nějak, že ne, by… Ne, že, já ne. vím, že… V době před… Já nevím, kdy to bylo, 2019 vyšlo no. Erko, nebo když jsme… Z... 2019, čo? první Erko, no. Tak já jsem byl pozvaný na předváděčku, mm -hmm. a to Erko jsem si koupil. Protože prostě jsem tam jako byl, Vidělal bylo mi to krásně jo, jo mohl jo. jsem si to jako vyzkoušet v ruce, sešli jsme se tam za dalšíma lidma, který fotili na kanon, pokecali jsme hmm. prostě zkušenosti, blablabla, bla, teď jsme z toho byli všichni vypleskli, jak to ostří, že jo, prostě. Šup, objednávka, hotovo. Já jsem viděl tvoje Erko u nás v kanclu tenkrát, za měsíc jsem si ho koupil. Hmm. Prostě, jo, no. A to samý jsem měl s R6, zase. Hmm. Přemýšlel jsem nad tím, říkám, já to vlastně nepotřebuju. Pozvánka, přijď se podívat, vyzkoušet, já nevím, Pum. tam bylo, 20-30 lidí, prostě mm. něco jsme vyfotili připravený takový, prostě nějaký nafocení pes lidi pár něco. Vyzkoušeli jsme, mohli jsme si půjčit objektivy, bla bla bla. Uh, ty lidi z toho kanonu tam se nám s náma bavili normálně, jako nejenom o tom, tady máme nový foťák, tak si ho kupte, ale prostě tak jsme jako pokecali, bylo to hrozně příjemný. R6 Guzeno se objednal, mm. A neříkám teďka, že je to díky rý, jako zvát ne, jako ne. na tyhle ty akce, ale jako dávat něco zpátky jako té komunitě. Že? No, no, no. A tam je vlastně jako, tam musí být nějaká ucelená, neříkám, že to musí být promakaná strategie, ale prostě něco fakt jako, že takový jsme, to není tak, že si sednou marketáci v agenturách a vymyslejí, že příští rok Začneme být pro komunitní a začneme být se to protože to nevydrží. To je hmm. prostě umělý, To, to nejde. Je to je lidské, no, aby to bylo. Prostě no. to být fakt přirozený, jo. Mně se třeba strašně, vždycky se mi strašně líbilo pro má Nikonu, hmm. ať na ty vrcholové stroje. Ma, už od uh, d 4 to dělal výborný režisér Corridge, pak byla D5ka, tuším, nebo D4S, já ani nevím. Ale prostě i na ten byl bej daleko, hmm. Tak jsem ti to tenkrát pouštěl. Hmm. Prostě nějaký slovinec nebo někde, někde v v těch Julských Alpách, jo, a prostě ten dalekohled tam byl někde bokem, jako jasně, on povídal o vášní ornitologii a že tohle, tohle. A, a prostě to bylo libově natočený, hmm. to nebylo žádný uh, jako odpad, to fakt hmm. byl asi jako birder ten člověk hmm. a opravdu věděl, co dělá, jo, a krásně tam byl ten product placement takový, že to prostě se to dělal. No, přesně. Hmm. Když dělali ty proma na ty profesionální fotáky foťáky někoňáci, tak prostě z toho udělali srdeční záležitost. To bylo prostě, o lásce k fotografii, ne o lásce k, k ke stroji, m. ale lásce k tomu, k té tvorbě. Jo. A každý z těch tvůrců, a mě bylo jedno, jestli tam, tam byla nějaká, já už ani nevím, jak se jmenuje, nějaká holčina, prostě tam fotila takový jako modelky anebo taky uskupení lidí, trošku to bylo jako Ani Líbovice. Víš, že máš jak dělá ty těch fotky známých osobností, jo. velká šaráda, hro, hrozně lidí, a tam najednou stojí stojí prostě klůny a ona tam asi jenom přijde udělat cvak. Ale tak já jsem prostě žrál úplně takový ten vibe to a to, to je nádherná, mm. to by, kdyby to dělal tohle Fujifilm, tak na to koukám mm. prostě, ale Fuji mm. to tam ne, nevidím nic takovýho. Fuji mi přijde, že zase má jako no. dobrou tu komunitu, no. že přijde jako, ne, že bych byl nějak součástí toho, ale vždycky, když vidím jako někoho no s jasně. Fujinou, tak prostě, no. Fuji prostě v rodina, mm. prakticky, všichni, co mají Fujiny, tak jako o sobě nějak vědí jo. Jo. A, a, jo. Mám takovej taky pocit. je to takový jako, nechci kále, jako úplně uzavřená rodina, ale prostě je byt, přijde mi to, že to jako blížší ty lidi tam no nějak. Taky víme, že vlastně když byste jako víc se pohybovali v tom, tak víte, že třeba Fujifilm dělá interně pro jejich ambasadory, jak to říct, jsem, já teďko nevím, jak se to jmenuje x fotograf mm -hmm. jste, pak jste něco ale v Čechách prostě Fujifilm, co spolupracuje s těma a tak ten jejich marketing toho zastoupení dělá to, že všichni tyhle ty ambasadoři sejdou společně třeba na víkend aspoň, a, a jsou někde na chatě, tam a má to to, že opravdu tam máte prezentaci, ukážete nám svoji práci a třeba rekapitulujete rok 23 a tam řeknete, jsem dělal na těchto projektech, tuhle, tu knížku jsem rozdělal, toto, toto a najednou jako, je to hezký, mm -hmm. je to takový, jo, má to něco, než jenom sejít se a dát si chlebíčky, jo, oh, takový... oh. Ty lidi se seznámí a jsou, jsou si prostě asi blížší, no? Takže to je docela hezký a, a prostě Myslím si, že o, takže u nás to rozhodně není tak, že by, ano prostě tvoříme na kanon. já jsem třeba byl strašně spokojený pro ně dělat teďko už řadu let akci Canon zoom, kde jsem hmm. taky prostě působil a bylo to zaměřené, na zvířata v hezká akce, připravená prostě, z fotoškoda tam bylo, všechno skvělé. lidi si ošahají ty velký video objektivy, prostě pecka. No ale, ale prostě jako je to takový, teď už je to fakt taky nástroj, já už jsem nějak ztratil ten, tu vazbu prostě hmm. s tou značkou, a tím neříkám, že prostě Canon nemiluju, je výborný. Prostě R6 Mark II, na kterou tady ten podcast natáčíme, zase posunula styl toho a rychlost toho ostření, dala nám tady, já vím, že je to pitomost, ale třeba díky tomu, že máme tady... Můžem hodinu natáčí? Hodinu natáčíme, je to jeden soubor, není to rozdělený do 4 GB prostě souborů yeah. po 29 minutách, prostě pohoda. A, a jak říkal Honza, tak narazím na tu ergonomii u Canonu. ale to už bylo přece od Canonu 10D, nebo co, 10D, 20D, 30D, 50D, snad byl první, jako tady ten poloprofesionální, tenkrát to bylo, tak to má prostě tu ergonomii stejnou. Hmm. Stejná ergonomie, všechno je to tak nějak stejný. Tohle to, je, to provází ten kanon řadu let, jsou takový ty výstřelky, že třeba u RK byl takový ten slidovací věc, ani hmm. spousta lidí to nemohlo pochopit, a spousta lidí řeklo, hodím si tam na to ISO, jo. třeba. Jo. A já jako... to vlastně používal, občas to ještě používám, hmm. když natáčím víc na R6 ale měl jsem tu teplotu barev manuální, že jsem to. podržel, zapla mi teplota barev, mohl jsem si, Dostavit, donastavit prostě, mm. když jsem vlítal na svatbě ven dovnitř, prostě, aby mi tam nelítala při, při natáčení, při záběry, když jsem potřeboval. Takže to jsem používal. Mm. Ale je pravda, že třeba tohle to mi hrozně vyhovuje. To, že vezmu R6 a vezmu R, jsou to jiný těla, ale prakticky to gro je stejný a já prostě fakt to dokážu jako mm. Asi no, člověk, já jsem byl takový zastánce toho, že když změním tento tělo, no prostě vyměním tu značku, tak než se to naučím, prostě to bude doba, budu hrozně omezený tím. A vidím to teďka, co jsem si pořídil, tu starou Fujinku. Ale pár dní prostě jsem si s tím hrál a už jenom prostě vezmu, vím, že přepnu mod, jsem doma, fotím si prostě svoje nebo s rodinou, fotím si takový to a přepnu a normálně už zase jedu jako to, to, co potřebuju. Takže je to asi jenom o zvyku a tohle to vlastně taky jako už mi vymizelo to, že proto bych to neměnil, protože to mám prostě najetý, protože vím, že tam za měsíc by to člověk měl zase v prstech prostě mm. a už by to, už by to věděl ovládat. ale to jako no. Hele, Erko, zajímavý, přece přineslo tu vlastnost, kdy Erko měl, že nahoře, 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 už už máte nahrávací čudlík, že jo? což mm. to byl takový prostě ty bezcadlovky, zároveň vykoupili tu hybridní sféru, natáčím a zároveň fotím, ty minimálně jednou do roka děláš nějakou svatbu, kde něco natočíš na víckrát, no. víc jo. A ono přineslo vlastnost, kde vy jste mohli být ve fotorežimu a pokud jste nahoře zmáčkli tlačítko, tak to nás začalo hrávat do nastavení, které jste si předem nastavili, včetně logu. Jo. To u R6 a R6 Mark II bohužel ani nejde. Prostě to, to jsem byl tak My jsme byli tak nasralí, protože jsme tuhle tu vlastnost, ono pak přesně to přijde a vy najdu to a říkáte, to tam není to není možný prohledej to prohledej to menu prostě to tam není. není není je to u r a nebude no, a nebude je to u, u R5. prostě no. zase tady dělá značka něco že schválně odděluje model od modelu mm. který jsou de facto stejně výkonný, jenom tím, že to tam nedá, takže hmm. kupte si ten dražší, jděte, jo. To mě hrozně jako no. mrzelo u té r 6 a furt jsem čekal, že s odstupem času vlastně, až se prostě prodá určitý počet r 5 tak prostě, že to tam dá firmérem. To, firmérem. To ne? Podle mě by to šlo, nejsem žádný jako technik na to úplně, ale myslím si, že ne. by to asi nějakým způsobem šlo, jo. ale to, že Erko to vlastně umí a mě to hrozně hmm. usnadňovalo tu práci, protože jako, jsem prostě fotil, Pům a věděl Pum. jsem, že jedu do toho nastavení, který jsem potřeboval, maximálně jsem si třeba, já nevím, přicloňoval něco, nebo dělal, něco nebo s ale bylo to hrozně kresie. rychlý. a měl jsem tam to, co jsem chtěl a u R6 prostě fotíš, zmačkneš a jede to v automatickém režimu, kde vlastně vůbec nedokážeš ovládat, jenom tam kompenzuješ expozici jo. u videa a prostě tam skáčou tam na, nějaký rychlosti závěrek, tam jeda, no jú. přesně, jedna dvacetina, což prostě mm. vůbec nechceš tyjo, a takový věci, takže to mě jako hodně mrzelo, no, to jsem přesně předěl, jako přemýšlel, že tu R6 prodám a koupím druhý RKO, ale nestalo se a nějak jsem si na to jako zvyknul, no. Pak jsem to obešel, že fotím a tam je vedle sebe C3 a video, jestli se takže jsem fotil na C3 a video a vždycky jsem jenom takhle přepínal, ale je to zase... Musíš přepnout tohle, jasně, no, je to prostě takový, tohle nás mrzelo, že vlastně jsme viděli, že to jde, a udělali to jenom čistě nějakým firmwareovou úpravou, kde prostě ty, ty, řady. A v té době to samozřejmě bylo tak, že R6 prostě já nevím, kolik stála 65 hmm. a ta R5 stála 118, takže to jako nebylo málo. A pokud jste nepotřebovali to rozlišení, tak jako proč byste to dělali, nebo hmm. nevím. To Rko bylo fakt zajímavý foťák, nebo je stále. A No Rozlišení výborný, už to ostření, to byl takový skok, po to bylo to, to bylo neskutečné. Já jsem třeba zvědavý, letos uh, má být r 5 dvojka, a to je, nyní. protože 2019, Erko a přece jenom nějaký, to, je, to je zhruba těch pět let, co nyní. jsme už kolikrát o tom mluvili, že to je takový kolotoč těch pěti let, že nyní. prostě už ten stroj potom člověk vymění, tak jsem zvědavej, jako s čím přijdou, protože to podle mě bude muset být jako pecka, aby nyní. to bylo zase o to lepší, aby donutili prodat lidi R5, koupit jo. R5, dvojku, že jo, aby tam nějaký ten upgrade byl. Tak jsem na to zvědavý, že tam možná nějaký brouček přijde, že třeba bych po těch pěti letech jako updateoval, jo. ale uvidím. Protože přesně mezi tím, jak Honza říká, tak vyšla samozřejmě R, R, R5, totiž nejdřív to taky jo, R5 přišla a R6 se dostala na prodejny až někdy 6 měsíců potom. Víte, co to udělá? S těma technickými kýkama, který prostě ty krásou, teďko mm. to přišlo. A to je všechno pořád není. Hmm, tak já jdu do té R5. No a najednou samozřejmě ten výrobce vydělá randály. Mm. jo. To samý prostě nejdřív jim nahážeme ty drahý skla. Jedna čtyřkový skla opustili planetu prostě v, u Canonu. Najednou, jo. Mm. Dostupná padesátka, jedna čtyři. Já vím, že to není prostě ostrý na jedna čtyři, ale co? Oni je to prostě to, neudělají. Přišly samozřejmě plastáky, my je používáme furt, jako jsou dobrý, jo. A nebo prostě, kolik stojí 50 na na dvojka To šede váhá no, Váha prostě, nesmysl, jo. Mm. A takže proč jako? Tak je to super sklo, ale... Ne, je to výborný, tak, jako, tak jako proč? Zatím ne. Zatím ne, no. A to, ne, to říkáme my, kteří jsme jako na, bych řekl, na, na někde jako v polovině toho potravního řetězce, jo. Ale mm. to říká i spousta fotografů, který to používají mnohem víc, tyhle ty skla, mm. že? Prostě to nemají, že jim stačí jedna osmička, mm? no. Lehčí, nebo adaptují nějakou Sigma Artovou no, přes adaptér. No. Prostě to jsem taky zvědavý, protože jsem někdy slyšel, že by se jo. RF Mount měl jako povolit dalším značkám ano. a to by s, těma třeba, s tím trhem těch skel mohlo taky zamíchat u Canonu. To by taky mohl no. být jako důvod, proč u Canonu třeba ještě zůstat. No. no a já jsem slyšel, my to, to jako to, ale my nejsme jako, že bychom to nějak extra sledovali, ale uh, Zase Canon se pak nechal slyšet, že to ale nebude tak, že jako teď můžete všichni používat všechno. Vy můžete vyrábět objektivy, které vyplňují mezery, kterými nevyrábíme. To znamená, nikdo asi nenechá udělat 51 dvojku za polovinu. Hmm. Nevím. Hmm. Ono to stejně jako musí přijít, jo. Teďko totiž uh, byla představená uh, ve Fotoškoda Lauva 10 mm i v bajonetu RF, i s autofokusem, a už je za to nikdo nežaluje. Hmm. Víme, že. Sam Yang tenkrát udělal 85 na 4, tuším. Jo. A pak tam byl nějaký problém. A šel Soudní nějaký no. ty a zmizel. Ale no, tak asi se to nějak odevře, no. Uvidíme, no. no. A to mě právě jako posouvá dál k tomu, že vlastně jako to ostření u toho kanonu je prostě výborný. Bylo no. vždycky no. prostě ten Dual Pixel AF 2 nebo C no. CMOS AF, tak prostě dokonalý, Uh, a ta R62 6 to má ještě jako lepší, rychlejší a je to vlastně už jako skoro no tam jako bez problémy. Samozřejmě R3 bude mít ještě jako no, no, tam no. bude ještě jako lepší. Už je taky foťák, který vyšel že od ale, 2022. No, ale je to tady... jako neskutečný, co ty stroje jako no. dokážou vlastně jak fungují vůbec. No, že to, no, to, no. to je jako Azec. Kam až jako to půjde, že To prostě fakt jako potom člověk bude jenom mačkat a ono to jo. bude dělat všechno. Vostří no. nádherně. Jo, no, jo, tak. No. No, tak to je docela takový zajímavý, zajímavý ale jak říkám, my nejsme takový, že bychom fakt, to to prostě pro nás tak je to potom na nějakým stroji, jste asi začali, ne? To je, jo, náši jo. Konáky prostě byli na tom, no. V, v určitý fázi, samozřejmě, když byla představená první Sony a sedmička, to už ani nevím kdy, full frame prostě dokonal, dokonalý, obrovský dynamický rozsah, všichni z byli úplně vyřízený, pak to samozřejmě pokračovalo a uh, tak v, tam byla jako otázka, že spousta kanoniáků a nikoniáků najednou přeskočili na to Sony, hmm. že Sony opustilo nějaký ten A, Bajonet nebo co a vrhlo se tady do toho bezcadlovského světa. Hmm. Ale už jsem viděl i lidi, kteří jako zase přešli zpátky. ze Sony zpátky. Buď na kanon zpátky, hmm. nebo na Nikon. Nemůžu spousta si... lidí jako říkalo, jo? No. děláš hodně videa, přejdi na Sonku, je to pro tebe je jednodušší. Tak samozřejmě jsem měl čas, kdy jsem jako brouzdal, brouzdal internet a různé recenze a četl jsem o tom a to a to. Říkám, ale asi jako na některé věci by to bylo lepší, ale není to ještě takovýto. Jo. Není to ten úder, no. Tak tohle, to, to prostě mi tak ulehčí práci, že to prostě udělám a přejdu, no. Hmm. Takže z, jako léta prostě držím to, co jsem si zvyknul a jsem na to zvyknutý. Vím výstupy, jaký mi z toho lezou, vím, jak si to mám nastavit na určité věci, prostě všecko. Postprodukce samozřejmě hmm. ta, na to navazuje, takže vím, jak prostě si ty videa barvy, fotky, jak upravovat a tak mám nějaký workflow. A ne, nejenom to, že přijde ta technika, že jo, ale tohle to celé se ti, ne úplně radikálně, ale trošku se to změní, ten postup, hmm. jak vlastně hmm. postupuješ úpravy barvení vůbec a pravý fotek, no. takže to trošku přece jenom bude jiný. No. Hodně lidí říká, že Canon, takový to pleťovka, ale to já jsem, tenhle ten termín se nikdy nikam nepustil, i když jako dělám nějaký portréty nebo tohle někde, tak já jako tohleto slovo nějak, ple, pleťovka, já nevím, já, nevím. Vlastně to je takový pleťovka, no. To jako vyvážení bílý, tam hodí jiný a pleťovka je jiná, vlastně no. to je takový, jo. Jo, jako já nevím, to. já to takhle moc neřeším, ale opravte mě, jestli jste jako super portréťák, který to děláte často. A Vím, že něk jako ještě lidi říkali, že Canon má nějak jako hezkou zelenou a Nikon, že má jinou zase zelenou, mám taky. To je potom v té postprodukci be, no. v dnešní době, jako dokáže no. různé čáry, že jo. Přesně Právě, tak. To je potom trošku. Proto Já se, smak, to... jsem zastánce toho, že vyleze nový foťák a hned se z toho jako podělat prostě a jo, tyhle, tak to měním mm. prostě, že jo. Mm. To hodně, hodně oblíbený téma na YouTube, známí YouTubeři to dělají, vyleze Sonka Nova a všichni končím s Canonem. Pak si to vlastně pustíš a, a za dva měsíce si zjistíš, že on používá zpátky ten, jo, co používal, jo. že jo, Protože prostě Sonka mu to poslala, aby tam prostě udělal video a to, toho jako zastánce úplně nejsem. Hmm. A asi jako přijde třeba čas, kdy prostě přejdu na něco a nebo jinou značku, jiný já nevím, nebo c 70 mě dobu hrozně hmm. lákala. Jako, ano. Prostě tyhle ty malý black magicy, nějaký hmm. prostě něco takový, prostě kamerku. Ale zatím do té doby, než jako mě to nějak bude omezovat, tak asi asi jako nemám, nemám proč. No? Nebo než přijde nějaké jako něco, něco, hmm. co mě jako řekne OK, tady by to možná stálo za to nad tím přemýšlet. No? no jako já si myslím, že pro nás ještě je tady pak jedna věc. Máte taky to, proč prostě všichni editují na Lightroomu, je to jasný. Oni to udělali prostě dobře, vy prostě platíte měsíčně 12-13 Eček, mm. teď si vemte, kolik lidí na světě to platí, mají prostě mm. prachy na ten vývoj, tím neříkám, že zoner je špatný, DXO je špatný, nebo co já ani nevím, kolik toho všeho je, nebo luminár je špatný, všechno je to prostě v pohodě, ale je to o těch zkušenostech, o tom, proč prostě některé věci zkrátka fungují a tady prostě vidíte, že to ADOBíčko má tolik prachů, že si tam vývoj může dovolit mm. a jít prostě dál a dál a dál. A to samý je prostě Canon. Canon samozřejmě nemá jenom foťáky, má tiskárny, má cinema kamery, cinema objektivy hmm. a tak dále. takže těch peněz ta korporace má prostě tolik. A může to že... to vývoje prostě jo. a hná to dál. Jo. A hná to dál, jo. To samý a třeba má i nějakou sportovní optiku a Nikon prostě tohle to nemá, nebo do nedávné doby neměl. Hmm. Co se teda stalo za tu věc? No teď nedávno vylezla informace, že Nikon kupuje Redku, že Redku. Jo? komplet, všechny komplet. ty sine kamery, prostě odredky, hmm. což jako je taková informace, jako když to takhle člověk řekne, no tak kupují Prost prostě to. značku, no, kupují hmm. prostě to, ale to je podle mě jako velká, velká hmm. rána s tím, že tam prostě Nikon teďka může vtrhnout do toho světa těch cinema kamer jako v plný pály prostě a úplně uvidíme, s čím přijdou. Že oni do této do doby vlastně jsou, jako na Nikon samozřejmě se dá jako natáčet, prostě na té v pohodě. Ale jak ty si říkal, oni jako vysloveně mají foťáky, Fotáky? Dalekohledy. Dalekohledy, že no. nějaká ta sportovní oplika, jak oni tomu říkají, a pak samozřejmě něco pro nějaký vědecký, no, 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 no. Asi ty. Ale jako ale... by třeba tady v těch cinema kamerách, oni vůbec jako ne, neplavali, A teď najednou prostě z ničeho nic, jo, jo, tohle, jo, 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 jo. nikdo to nečekal a to bude podle mě jako hustý sledovat, co tam no, jako jo. přijde, no. A to je zajímavý, protože my jsme, my se tady vlastně bavíme v něčem, co je strašně minoritní, je to strašně malý podíl, jo, uh, celý světový, jako, jak bych to řekl, jak se tomu říká, industrie já nechci furt být takový ten, ne, my se nefokusujeme my se soustředíme jo, nechci být industri toho, jak se tomu říká, sakra, uh, tý, branže, nevím, Uh, prostě to, že my tady máme nějaký takovýhle foťáky, tak to pro... Ta, ty prachy jsou prostě ve filmu a u filmu. Hmm. A Redka je asi stále jako dominantní značka, na kterou se natáčí u filmu. Teď jsem chrápal u mýho bráchy a on dělá... Občas záleží na nějakém projektu a s jakou produkcí, a někdy dělá ranera, někdy dělal kostymér a teď dělá třeba třetího asistenta režie na nějaký německý pohádce nebo co. A říkal, no a tam to prostě takhle je, ale tam jako se tohle se jako neřeší. My si prostě jedem a prostě si pronajme prostě produkce Redky prostě hmm. a hmm. Nebo jednu, dvě, já nevím hmm. kolik. Jo, jako no, prostě. jasně no. Jo, a takhle to je, prostě pronajmejí se vysílačky, auta, který vozí lidi, cateringy a tohle všechno je prostě jenom položka na obrovském seznamu věcí, které je jako takhle. Hmm. Jo? Takže tam, že by někdo natáčel s R6 asi nehrozí. To vůbec, no. Na druhou stranu znám nějakou malou jako ma malý takový tým, který natáčí třeba na ze Česku. Hmm. Ale, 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 to je prostě... To je minimum, no. To je minimum, ale jakože, takže to, že Nikon koupí Redku, mi přijde ještě navíc po, po, nějakých letech, kdy Nikon jako byl tak jako na lopatkách přece. Hoď hmm. To zastoupení se hodně osekávalo, Nikon vypadalo, že jako nevím co, já jsem si řekl, jednu chvíli jsem si i říkal, že to Nikon nedá. Jo. A... Bylo takový období, no. kdy to vypadalo jako bledě, no. A najednou prostě Nikon na, koupí jako redku. Tak ale, ale vem si ty to musí jít strašně jako pro... To musí jít biznisově, jako co... No tam, co tam jako uděláš, tam, jako, tam musí být, tam musí, už musí být strategie. To tak, jako to, není, jasně. že se někdo tam... Franto! Pál. Franto, Franto kup to tam, ale, pa, ale padlo to, koup to. <laughs> kup to. Kup to tam, a okay. je to jedno, kup to. To bylo to asi, mě, šef šéf Blíkonu zavolal tým asistentovi, ale kup mi redku, tým, a on kopí celou Jo, to je že? pravda. To, je, to mě nedošlo, sorry, tak jsem se zachoval jako amatér. To už musí být dávno vymyšlený, samozřejmě. Ne, tam musí být určitě nějaká jako cesta, nějaký záměr, jo, že jo. Jo s tím to asi jako nekoupili, jen tak jako z bubu z plezíru, hmm. prostě. Takže tam jako jsem opravdu zvědavej, s hmm. čím oni přijdou. Asi to samozřejmě bude chvíli trvat. Jo, jo, jo. Ale bude to velice zajímavé, jako jak se ten trh na, na to zachová a bude to podle mě trošku byč i teďka na na ty stá jako co jsou ty aktivní. Jo, kanon, prostě si nemá kamery, Přesně že tak. jo. Sice vycházejí nějaký nový, ale vždycky to je takový jako upgrade jako že. Hmm aby se neřeklo, když no, to tak ne, to, no, no. Jako přeženu. Hodně lidí žere ale... Sonku, FX 6 nebo co, prostě jo, zase taková. Ale tohle to by mohlo být jako, jo, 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 zase by to mohlo být jako pro nás jenom dobře, že by to mohlo jít prostě dopředu. A přesně tak, přesně tak. Třeba zase jako zpřístupnit ty, ty kamery prostě jako větší. větší ano. Populaci, no. Tam vlastně by se mohlo prostě stát přesně tak, že ten Nikon jako je dodá do těch, já nám říkám jako spotřebitel, že my nejsme jako, nebo považuju se za profesionála, ve tvůrce, jako v kreativní tvorbě, ale beru nás jako spotřebitele řekl bych, že oni jako si chtějí prostě ukousnout ten Nikon, jako šáhnout si na ty filmové prachy, tím, mm. tím, že prostě nějak budou mít tu redku. A, ale zároveň můžou do těch spotřebitelských produktů, jako jsou tyhle ty bezrcadlovky, prostě tak přinést nějaký zkušenosti, Něco. nějaký mm. know-how od, od, těch filmových kamer. Což jako nevím na druhou stranu, protože do dneska filmové kamery nebo Prostě jako, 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 proč? Protože to někdo řekl, nebo nevím, prostě no. Uh, prostě nevostřej, mostřejí. manuálně všichni nebo přes hmm. nějaký ty jejich, jak se tomu říká, no, přes ty follow odstriče, focusy no, no, a mostřiče no, no, no. a vodku. A pak tam máš stejně týpka, který mostřejí. Jasně, vodkuky, jasně no. jako, jako jo, asi jako, jako, teď jako je v tam pohodě, to je. ale... Takže to tam nejedeš jako hmm. že na, na autofokus. No. Jako jo, samozřejmě, ale, ale je to zajímavý. No a my jsme se tady s Honzou bavili i o tom, že se tady dá dát krásně do příměry jedna společnost, která se jmenuje Hazelblad, švédský hmm. výrobce prostě fotoaparátů, léta praxe a tak dále, bla bla, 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 A podobně, jak dopadlo prostě Volvo, tak dopad i Hazelblad. Prostě je koupili Číňani a, a, DJI DJ jako koupilo prostě Hazelblad, což jako o Hazelbladu se měl jako někde takhle mínění a pak když to koupilo DJ, jak jsem říkal, to by bylo jako konec, jo? A prostě, uh, ale viděli jsme, že DJI to využívá um, hned. K tomu, hned? hned, prostě to bylo, to byl po nákupu a hned vyšel ten nějak kolikátka, nevím ani Mavic, Hned prostě tam měla napsáno Hazelblad kamera prostě a všichni se s toho po posrali prostě. Jo. To je tam je Hazelblad, přitom prostě kdo ví jestli tam něco je z toho jako je. No je tam nápis. No, no je tam nápis prostě no. A všichni jako mají je to je ten, jestli, ten, jestli ten jako výstup z toho to mm. pozná, že to, ta optika je tam jako drasticky no, jiná, myslím no. si, že úplně jako radikálně ne, ale je to spíš takový jako podle mě marketingový no. no. Což si myslím, že třeba tady u toho Nikonu jako Tímhle s tím stylem, jako že by teďka řekli, máme tady něco z Redky a na Nikonu se objevilo prostě to, jo, jo, jo. Ad, jako na jo, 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 jo. To si myslím, že asi nebude. Asi ne, asi. Kvůli tomu asi jako nebudeš kupovat kudle firmu, že tam mm. fakt jako nějaký ten úmysl bude jako větší. Mm. Ale tady to tady samozřejmě jako dávat si hazardblad pro lidi, kteří to znají, prostě to jméno mm -hmm. jako je zvuční velice, že jo? když si potom to můžeš dát jako na své produkty, jak to jako zní asi velice dobře. No, no jako zase jsme se bavili o tom, jo, že nějaký Xiaomi prostě používá Laiku. objektivy Leica. La, la, no. tak jako všichni zase ty, je to tam napsaný prostě, tak jako má to určitou, a samozřejmě slyšíte, tím chci nějak jako to někoho urážet, ale slyšíte nějakou starší generaci, Vaši to tam má tu lajku, ne? Je, je tam ten objektiv, ta lajka, to je dobrý. Oni tam říkal, on mi to říkal v tom t baju, ten prodejce, jo, tak mi to i s tím prodal, že jo, no, hned jsem to podepsala na dva prostě roky, jo. Říkám, <těk> ty krásno, dobře, no. Jo, že prostě to je ten prodejní argument a může se objevit Red by Nikon, já nevím, prostě mm -hmm. spekuluju, ale jako něco takového já si myslím, že je to tady o nějakým předání zkušeností. U toho DJ -ka to fakt bylo. Tak DJ musí mít jako kapitál. No, ne, to, jasně, to, Je, to je produkt. Ty prostě to rozválcovali no. ten svět hmm. úplně do mega. Ty uh, do uh, věcí, si no. zoufali po Copra, prostě o jejich, nevím, jak se to jmenovalo, ten dron. Jo, oni měli, no. Tak to, hezký název to mělo. A teď, se, teď mi to úplně vypadlo. Nevím taky. Měli, ale vůbec to vlastně. To, to, to Karma. Úplně, to úplně, jo. Karma. To úplně zapadlo, že jo? No. To úplně zmizelo, že jo? to prostě to, ono to měl nějaký takový ty to faily. ten koncept, ne? No jasně, úplně, úplně. To úplně. Bylo jenom jako první verze. A... První verze a ani to nějak jako někdo, někdo to asi možná koupil a možná, že třeba někdo to máte, tak nám napište, jestli s tím lítáte nebo tak, že se to jako stihlo snad nějak dostat na trh. Ale pak se objevily prostě takový ty věci, jako že si lítal prostě s dronem odletěl někam a už někdy se nevrátil, prostě začal někam letět sám. A bylo to prostě jako fail, a, a, GoPro je takový jako zvláštní taky, že taky má úplně jako pochrobanou velice tu, tu Hodně lidí říká, že to zamrzá ty kamery. Já jsem s tím třeba spokojený, jako mm. jsou. Ale no, nevím, no. no. Takže tam je to bylo taky takový jako divoký, a to DJ jako, jako, to, to je no. prostě úlet. Když, tam, když, řekneš dron, tak vlastně prakticky jo. 90% mm. populace podle mě bude si představovat prostě DJI. DJI, no. Do Veliká, je. miniho, cokoliv od nich, že jo. Mm. Tam jako to mají dobře, dobře našláplý, si myslím, no. Mm. No a pak máte ještě takové ty věci, že neustále se výrobci vracejí k nějakým prostě starým konceptům, Fujifilm víme, že teď abych někoho neurazil, ale víme, že prostě ta jejich X řada, hmm. nebo XT, tak, tak má prostě takový ty tradiční, je to menší bezrcadlovka s tradičníma voličema, ISO, čas prostě, hmm. Hmm a nemá, nemá, to teda klasický PSAM, ten volič prostě s dalšíma nějakými režimama a tak dále, ale vlastně vždycky tam je nějaká možnost, jak si ten foťák klasicky nastavit Právět, a no. úplně ho používat úplně stejně, takže zase se tady vracím k tomu, jak říkal Honza, že vezme pod mě Erko a Ví. Hmm. Prostě to je, to je asi alfa omega pro všechny jako tvůrce, ne? To asi ono. To... Že to máš prostě najetý ten svůj stroj, to je, to je asi super, no. no. Ale třeba tady u toho Fuji právě si myslím, že i Díky tomu, jak ty foťáky třeba trochu vypadají prostě, že jsou jako jiný, mm. tak víc o to víc jako ty Fuji, ty prostě ta rodina ty Fuji, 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 prostě lidi, kteří to mm. používají, jsou takový jako stmelený, takový jako gang je to prostě, no, rozumíš. Já vím, že s tou x stovkou mojí, s tím f -kem, prostě párkrát se mi už stalo, že... Jsem šel někde na výlet s rodinou a někdo, že to je nádherný foták, to je na film, že jo, starý. Říkám, ne, to je ne, ne, digital, ale prostě to vypadá a zaujme to zase trošku, je, není to klasický foták a dává Pravda. to takový punc jako zvláštnost, jako jako trošku člověk je jiný. co no. mm -hmm. jako, se nemusí bavit, to je prostě ano. úplně. Ano. jako, ano. To, to je rodina fakt sama pro sebe, mm -hmm. podle mě. no. Mm -hmm. Ale tady to tím, tím třeba jako, že. Fuji má tyhle ty, ten svůj look, prostě těch, těch, jak vypadají ty foťáky, že to hodně pomáhá, že se odlišíš jako od těch klasických foťáku, že to vypadá prostě jinak. No. Hmm. Jo, asi jako jo, ale má to do určité míry tohle tu věc, pak jsme viděli, že prostě vyšli, že jo, Ježíš, já jsem asi testoval dokonce někdy X1H, myslím, že se tak jmenovalo, ty X1H, teď nějaký X2H, XH2S, já teď ho nevím, ale prostě jako, že už to má, to jsou, to je druhá řada, kde máte prostě jako plný grip, hmm. má, je to rychlejší, nebo tohle to je to takový prostě víc, teďko to řeknu, bylo víc jako zrcadlovkový, že to jde jako do toho zrcadlovkého stylu a není to ten jo. ten uh, malý tělo no, prostě no, bez zrcadlovky. No, no. A to samozřejmě všechno to má své výhody, nevýhody, jo, esenciálně, opravdu, nebo v základu je to opravdu jako foťák. digitální foták, mm. kde vy potřebujete znát akorát uh, i zlo, zlo na čas mm. a potřebujete znát jako a ovládat ten expoziční trojuhelník a jak rychle ho ovládáte a tak. No, Všeobecně dneska jako ty fotáky prostě jsou dobrý. To jsem chtěl taky jako nakousnout, jako, že vlastně jako pro nás není boj značek jako takovej a nejsme nikdo, kdo by se zastával něčeho jednoho mm. nebo druhého, protože s Honzou chápem, že prostě od té doby, kdy jsme měli Canon EOS 6D, to už to jako bylo vychytaný, to už bylo prostě Full foťák foták s perfektním měřením té expozice, kde pokud ho teda potřebujete, perfektní měření té scény a všechno prostě vychytaný, všechno dokonale. Fungovalo to super. prostě, jo, pr to už to se, se řešilo. A myslím si, že dneska i v týhlesný tý době Ať už člověk hledá foťák prostě na focení rodiny dovolený, prostě nějaký kompakt 15-20 tisíc maximálně, jo. tak prostě koupíš stroj. Je to nádhera, je to co nádhera. z toho leze. Prostě ty palcový snímače, profesionální potom stroje, tak to je úplně to prostě, tě, co s tím dneska se dá dělat, to je jako neskutečný. Ale no. pak až toto, tak ti ukážu uh, fotky, který poslal teďko bohužel teda Luděk Bouška, který uh, teďko je v Mexiku se potápí, potápění ho vášeně určitě ho znáte. No a víte, co si sebou vzal? Luděk, bouška, prostě guru technický, prostě z fotoškoda, tak fotí na mobil. V jeskyních prostě v Mexiku, nebo je to ta jeskyně, která tam nějak funguje, on mi to vysvětloval trošku, než odjížděl, že se nesmí úplně potápět do hlouby jeskyně, ale v nějaký tý obrovský kaverně a trošku jako do krajů těch hezkých tam jako můžou. Žeš, jo, jako nějaký studinářskou do toho. Koordinaci. Vstupň, jako do toho no a on si vzal nějaký mobil, nebudu tady to, ale má to palcový snímač. To znamená, má to snímač, který má třeba RX no, 101 24 5, no. má ho Canon G7X, G7X Mark II, g a tak dále. Tak, což bude asi jako stejný snímač v těch songách, jako je v tom Canonu. Oni to se někdy Canon řekl, že to koupili od sonky hmm. ten snímač. No a tak tady v tom mobilu ho má. A, bere to, to tam. A prostě bylo to fakt v jeskyni. Je tam dokonalý vyvážení ještě toho, jak oni ty potápěči svítěj těma lampama. Normálně jsou tam ty šajny od těch lamp, krásné barvy. A říkal, ale akorát nějaký to podvodní pouzíčko takový na ten mobil. A jede. Jo, top. Top prostě. A samozřejmě, že jsme měli konverzaci s kolegama z Fotoškoda a říkali jsme tak. A, konec, a, je to tady. A konec. konec. A jedeme všichni na telefony. No, a ještě jak je to taková ta generální scéna, kde vlastně já ten mobil většinou beru na takovou tu scénu jako takový ten celek, že mi to dobře udělá to HDR, kový, mm. za ty, ty a tady prostě, jak, tak, takže on tam má fakt jako takhle celý ty scény, jsem viděl ten záběr, no, koukal, to, je, hm. No a pak samozřejmě fotí Olympusem TG7, uh, což je taky podvodní foťáček, nerozbitný, prostě všechno, což je už taky taková jako, to už moc značek nedělá. Tyhle jste jako, že prostě to můžeš jakkoliv topit v čemkoliv a prostě to furt jede. Ale tak můžeš utopit i a šestku. Jo, ale, ano, ano, to je pravda. Když <laughs> jsem pod vodou. Chtěl jsem tam moc nevyfotil a pak musela do servisu, ale... <laughs> a dá to, ale byla pod vodou. <coughs> Pardon. Byla pod vodou. No, takže jako fakt, ty, to je samozřejmé, že ty fotáky jsou prostě dokonalý, říkáme to oba dva i na kurzech, všude. Co to stroje, prostě no. musíte s tím jako pracovat. To je furt podle mě je to položený na tom, co ti opravdu jako vyhovuje. Mm. Jednak jako uživatelský, druhá k výstupově. Krásný příklad teďka Honza, že? tady byl teďka mm -hmm. Martinec. Ano. Přešel na Fuji. Jo. A tady prostě si u nás natáčel video, říkal nějaký jo. důvody, proč to udělal, proč a. nad tím přemýšlel a co jsme se potom bavili, je jednak tady a potom na obědě, že jo, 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 jo. prostě necítí žádný omezení, prostě ne, něco, ne. Jako, že někdo mu říkal, prostě jo. menší snímač a to, jo. nejsou to profesionální, Prdlajs. jsi. Doporučujeme, na to video. Ano, pokud se na tu techniku můžeš splehnout hmm. a pokud uh, to ten výstup a ta práce s tou technikou, tak to si co řešit, jako. Přesně tak, no. Tam je ještě, jakože on vlastně šel s fullframeovým snímače na Kropovi, takže mm. asi je na polovině, velikosti toho snímače, dá se říct, je to strašně jako s rezervou, že by to mohlo mít horší výkon v nějakým zvedlým isu. ale to jsou, my tohle no, to neřešíme, to, prostě to vůbec... je jako to zrno, to je prostě úplně, nebo zrno, to, to je úplně jedno, prostě to vůbec neřešte takovýhle věci, neomezujte se tím, co, jako, jak, jak, moc to šumí, nakolik a nakolik ne, prostě vůbec, tady jde o snímek, když má být rozmazaný snímek, to znamená pohybová že někde penujete, tak bude rozmazaný, když má být ostrej a jestli jsi zelený, nezelený, tak prostě bude ostrej a nějaký, nějaký šumění prostě, to je navíc. Si, době, no, navíc. Jako. jako. to je prostě ne a navíc Honza je fotograf, který fotí eh, lidský momenty, zážitky, emoce, to, co prožívají, to, co a tam těm lidem jde právě o, když to pak vidíte, tak tam jde o zachycení právě těchto těch momentů hmm. a jejich rekapitulaci v následujících letech. A tohle to prostě dělá s jakým strojem jo. a jakýmkoliv strojem. A on říkal, Sony, výborný, všechno super, prostě top, ale stejně tak si, můžu pracovat touhle technikou a jsem s ní takový jako pro něj, myslel najednou na sebe, hmm. jako, že na to jeho to. A víme v Honzovi, že, že, je prostě jako dík ve stylu toho, že má rád latest, greatest, jak on říká. Jo, jo. Čili poslední a nejlepší. A má rád opravdu jako tu techniku, workflow zpracovaný a tohle se všechno, a on by mě prostě nešel do něčeho, co je jako... Bez nějak... rozmyslu. No, no, no. takže jo. si to určitě vyzkoušel a, a vidíte to. Je... Tím narazím tady na něco. <laughs> Vidě? Že, ještě to není úplně to, ale já taky jako pokukuju a právě se mi líbí aktuálně jako něco, co dělá Nikon, kdy vlastně viděli jsme u nich, že jak jsme říkali i tady, o tom, že mohli do té R6 dát něco firmwarem. Že Nikon dělá takový to, když vyjde jako firmware pro Z9, která už taky je na trhu nějaký pátek, mm. tak tam prostě nahulej ještě, víš, jako nový funkce. Jo. Je to to, vědí, že to ty procesory zvládnou prostě? Tak, tak to, to, to posy, tam nasypou. Tak to nasypou. A mně se i líbí to, že to samý dělají, jako že mají fakt výborný objektivy, mají spolupráci s Tamronem. Mm který jsme koukali, že je z 15% vlastně nejsou. Takže je to taková proplecená síť. Ale prostě uh, jsou to samozřejmě obrendované objektivy Nikon, ale pravdě, je tam, pravděpodobně jsou to Tamrony, ale to je jedno. Prostě jsou to výborné objektivy, 2.8, máme tam tu 28, 75, 70, 180 hmm. a něco ještě. A prostě do, jako super objektivy. A, takže mě se tohle to líbí, že jako do toho šli, asi byli nucený právě tím, jak jsme říkali, že byli trochu jako na hraně, Čím by v high. Tak do tom, co to no. do toho. Dneska má Nikon prostě perfektní portfolio pro wildlife fotografie. Má tam objektivy, které jsou dostupné, vostý, jako prase, no. kompaktní, lehký, prostě, a to je to, co ten uživatel no. chce. Prostě. A chce si vybrat, chce mít možnost si vybrat začátečnickou, i střední, i vysokou třídu. Jo. jo jejich dokonalý. Uh, 400 8 a 6kg f4 s vystaveným 1.4 telekonvertorem, takže máš prostě dva objektivy v jednom, taky si za to zaplatíš ale když ty prachy máš, no tak. Mm. Tady to není o tom, prostě o té ceně, to je... Ale ta přísnost no. jako pro většinu jo. lidí bude jo. asi důležitá, že jo. Jasně. Jako, že kdo si koupí jen tak jako na focení prostě R6 dvojku prostě no, s jasně. 150 no. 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 a dáš za to prostě 150 a no. to prostě no. jen tak na focení si nekoupíš, že jo. Mm. Samozřejmě těch jako menších je tam z bambilion od všech značek, ale prostě ta cena jako bude hrát roli třeba. No, taky, určitě, no. no. Určitě. No, takže takhle to mají ty značky. Prostě já mě se u toho Nikonu teď jako fakt líbí to, že to takhle jako odevřel ty karty, rozjel to, vypouští. Určitě letos očekáváme ze Českou trojku, jo, kde zase samozřejmě to bude otázka, protože ZFK není ze Česk Mark 3, a samozřejmě to není ani ze Česka dvojka, kdy ten snímač samozřejmě asi bude, ale, ale ostření to má zjo, z těch vyšších foťáků, ale jo, je to takový jako hybrid, který zase narazil na df -ko. Hmm. Nikon DF byla vlastně D4, osekaná taková tohle, a, ale spousta lidí říkalo, že to bylo nepoužitelný. Paradoxně Honza Martinez, když byl na Nikonu, tak s tím fotil a bylo to pro něj plně použitelný, bylo to v pohodě, takže zase prostě... Jo. Je to o člověku. No, je to o člověku. <laughs> A tak tohle jsme to udělali, teď jsme viděli to ZF, což mi přijde jako super zajímavý a, a uvidíme, jak se to prostě bude vyvíjet. A ta Z6 trojka, co přinese. Uh, hodně se mi líbí, že ZF, Z8 a Z9 už ostřej jako špičkově a už tam není jako žádný rozdíl. U těch Z6 dvojky a Z6 a par paralelně s tím Z7 a Z7 dvojka, tam mě to prostě jako nepřesvědčilo. Ale teď už pff, jako takže jsi velice nahlodaný. Jsem velice nahlodaný, uvidím, a pokud bych něco takového dělal, tak to dělám, víš proč? Ne dělám to kvůli práci, ale dělám to kvůli tomu, že se chci zase dostat do jako víc a opravdu si sledovat tu krajinu a přírodu. Hmm. Ještě chci do toho zase jako šlapat a, a pro sebe, pro nějaký výhodu. Vrátit se ke kořenům. Vrátit se ke kořenům, ale vrátit se k motivaci. Jo. K motivaci, proč jako jsme vůbec začali tvořit proč ty si začal fotit, proč si bral 100 d ven, protože hmm. prostě bavilo, jo. jak to vypadá, jak je to hezký a že, že, že tu přírodu tím dokumentuješ. Hmm. A v jaký kvalitě to dokážeš, to už dneska prostě dokážeš to v perfektní to kvalitě. Už to, to už je vlastně jeden a je to máš prostě máš proces prostě. Hmm. Jo, je to tak, je to tak. Víš, že jsem zase přiznám, koupil jsem si preset pak, ty vole. Od koho? <laughs> to nemáš znát, je to prostě jeden týpek, Joe hall se jmenuje prostě nějaký skot nebo něco, již doufám, že nás to nějak se tak k němu nedonese. A takový to, protože tam byla ta hranice toho, že to stálo asi 25 liber nebo euro. A tak jsem prostě nějak večer, tak jsem to vyťukal na telefonu a prostě důležitý je mít, na, jestli něco to, tak mějte na vašem webu Apple Pay. Nebo prostě <laughs> něco, co ho rychle může ten člověk zaplatit. A to jsem byl přesně já. Tuk, tuk a hotovat. dvakrát, hotovo. Na kouperu, jsem říkal, pane bože, já jsem si koupil preset. No samozřejmě ten preset jsem hned jako šel, hodil jsem to na fotku, říkám, no, víš, jako hrozný. To je, tak většinou, no. Jo, my, my nejsme zastánci presetu, to, to ani většinou, ne, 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 většinou neto, to, netlačíme to nějak, tohle to je, prostě to se nedá takhle říct, že vám to bude fungovat, vy si to tam musíte vytvíkovat pak, jako na, pro svoje potřeby, no. jak moc světelný nebo tak. Upravit, ale já jsem chtěl no. vědět, jak moc tam dává nějaký zrno a takovýhle. Takže jsem si to koupil. Barvy samozřejmě potahaný, hodně desaturovaná zelená, zase takový ten klasický, typický ten. ale má tam sype uh, samozřejmě ten grain. Jo, že Hodně lidí dává ten grain do fotek, ono to tak jako zimní pokožku. Uh, Můžete dát, tady to byly fotky krajiny mm. a ještě toho skocka, který je většinou takový vybledlý, zrzavý a tohle. A tak se mi to líbilo, jak jsem prostě tam, jako to byl reaktivní nákup. Ale zase třeba tohle z toho, mě ty presety, jako beru to jako formu toho, že podpoříš toho člověka, Super, třeba no. beru, kterýho dobu sleduješ, máš rád jeho tvorbu a nejsem zastánce nějakých takových těch placených obsahů, ale to, ale tohle je ten jednorázový mm. nákup, 15-20 euro, prostě, jo, kde mu přispěješ prostě, já nevím, 5 kilo, 600, mm. něco takového. Mm. A jednak ty se můžeš podívat, jak jsi říkal, jako by jeho, pod jeho pokličku, že mm. nejenom, že to jako nemusíš to používat, ale můžeš to vzít a trošku si to upravit, že jo, vlastně mm. a pak začít používat jako vlastně svůj si z toho udělat jako nějaký a. preset ale spíš vidíš, co on tam dělá a tak. A myslím si, že jako já jsem si na začátku kupoval taky nějaký presety, protože jsem prostě chtěl vidět. Člověk chce probrouzdat, jako, no, nebo latky, nebo něco. No, prostě. nebo útky, no, jo, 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 člověk. A vidíš tam, jako, jak ten člověk s tím pracuje a to, protože víš, že on je prostě někde dál, že jo, tak hmm. se chceš podívat, jak to dělá, a tím se třeba to naučit. Takže tohle to vidím jako, že v pohodě, hmm. no. Já se jako se přiznám, že já jsem stačí strašně jako rozpolčená roz, osobnost v tom, že třeba mám rád u určitých snímků, jako je třeba zpátky k tomu ptačímu světu, tak já mám rád prostě ptáka zaostřenýho. <těk> to zní hrozně, ne. Prostě jako někde na větvi, uh, tohle a uh, hloubka ostrosti, pozadí rozhozený, ještě do popředí dostat něco, aby něco. to taky bylo mázlí. mázlý. Jo, ale tohle to neumím pak aplikovat na takový ty, ty gramerský fotky. Takový ty, jo. poslouchá nás tady, myslíš, nás někdy poslouchá Kubajs? Ne. Ne, dobře. Ale je to takový fotografický influencer <laughs> jo, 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 jo. a tak ten to tam taky má někdy takový ty hloubky, ostrosti, prostě ne a třeba pro mě je jako nemyslitelný fotit krajinu, že bych měl vepředu, eh, trz, teď to nemyslím, že jsem to dělal u, Kub, u Kuby, ale někde jsem to prostě, že takový to trz vřesu, tak to vyfotím přes něj a ten vodopád tam vzadu zaostřený. Já mám rád tu tradiční cestu jo, k tomu. Jo. Všechno... I co se týče postprodukce. Jo, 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 vlastně jo, že, ale pak zase když vidím takový ty backstageové fotky, tak tam si myslím, tam pro mě hodně patří, tady to je jako nějaký look. Jo. Takže u mě pak vidíš úplně všechno. Mm. Interiéry zase nějak, prostě nafocený tak jako standardně, jo. A, ale úplně všechno, mě to baví, mě to mm. prostě baví, mm. to je. Hrát si s tím, no. Mm. To je dobrý. Ale jako, no. Asi budu se začít fotit zase. <laughs> měl bys, měl bys. Já tady mám, vážení diváci a vážení posluchači, jednu tradiční otázku. Jak je na tom Kanada? <laughs> <laughs> Ale docela dobře. Uh, teď asi, jak mi bylo blbě minulý týden, tak jsem dva dny tak jako co si tam postřihával. Samozřejmě, jak jsem si přetahl projekt odsaď domů, hmm. tak tam jsem zjistil že na chybě nějaký hudby, jak jsem to dost, a zpátky jako dodělával. A myslím si, že mám asi 25 minut docela postřiháno. No. Samozřejmě zatím další vysej dvě hodiny obsahu, který, na který se ještě nešáh. A já bych to chtěl udělat tak, že teď mě lákalo udělat to, že z toho udělám prostě třeba první 20 minut. No. Dám to do světa a pak budu udělat další, jo, jo. ale vím, že to pustím a pak se na to zase vyprním, mm. takže chci dodělat jako celý a rozdělit to třeba, já nevím, na tři videa prostě a až to budu mít jako celý, tak to pustit jakože jeden týden, jedno, druhý, třetí, <laughs> aby mě to jako hnalo dodělat to celý, mm -hmm. že do té doby to jako nechci pustit, protože jak pustím první, tak vím, že no tak jsem to udělal a mm. to jako stačí a mě to stačí hotové. a hotovo, takže to, hotové. ale ale pracuji na tom. Mm. Tak hezký, no. Doma si vždycky a Víš, se mi to přivedlo, totiž teďko mi někdo říkal: Jo, včera se mnou přijeli uh, kámoši na motorce. K Maringotce jsem tam něco dělal, protože tam je furt to tak jsem vozil nějaký písek. A, a přijeli tam a říkali: Hele, vrátil se jeden týpek z Kyrgyzstánu, no, přivez prostě hromadu dat a jenom to takhle přivez a takhle to odevzdal střihači a je z toho 90-minutový film, hmm. prostě a vypadá to. Jo, a já jsem si vzpomněl na tvůj projekt, kdy jsi stříhal pro jednoho klienta a. To vlastně přijde super, protože to no, skoro. Pak to trápení. Podle mě, jestli ten motorkář, co přijel a řekl, vlastně ty musíš asi říct, jak to chceš. Jo. Měl jsem tam hodně takových těch monolangů, pane střihači, Jo. To tam, a to je ta hlavní, jakoby, message. Plus tam všude musí, musíte dávat do toho b ty vzájemnosti, aby ty motorkáři věděli, kde jste zhruba byl, co se tam dá K říct, za představu koupit, tu představu, a pak už to no. nechat na něm a on no, tomu no. dodá no. jako něco. No. Je to tak. Je to tak. Tak to bylo vlastně s tím Jak se ti to jako střihalo celkově, když si vezmeš? Hele, bylo to, toho materiálu bylo hrozně moc. Když se nepodílel na té kameře, tak je to takový... Přes 14 dní nějak. A hmm. bylo to, jestli se teďka dobře pamatuju, myslím, čtyři díly. že byl jeden obecný, takový jako úvod a pak o každém jakoby tom jednom bylo to na esenciální olej, tak každý ten vždycky z jedné té lokace prostě toho uh, Madagaskaru. A bylo hrozně jako pro mě složitý projekt to všecko, Mm -hmm. A vlastně se dostat na tu vlnu, jako že za nám byl a s nima, že samozřejmě spoustu rozhovorů, spoustu mluveného slova, takže z toho vyždibávat jakoby ty důležité informace. Uh, stalo se mi, že jsem prostě jakoby to video hrubici, poslal k náhledu zap a dej nám tam místo tohohle z toho něco jiného, že oni jak tam byli, tak pro ně to bylo mm. jako důležité, ne jako že by to bylo důležité. Mm informačně, to jsme měli jako jasně daný, co tam musí jako zaznít informace, ale že pocitově, víš, uhum. že třeba tam byl nějaký ten sběrač, co to tam sbíral a něco tam řek, a mně to přišlo takový, jak jsem tam nebyl, tak to není důležité, tam dávat nebudu. A oni to tam chtěli, protože to bylo jako pro ně zajímavé. Prostě jak to tam cítili asi to. Takže to bylo jako těžké začátku se dostat jako na tu vlnu, abych chytil to, jak to přesně mám udělat. Ale po nějakých prvních těch korekcích těch hrubic, tak už to potom jako šlo, no. Hmm. To, když jsem to dodělal, tak jsem chvíli přemýšlel, že bych jako začal dělat jenom editora, ale... se bojím toho, že bych nevylezl od toho počítače, no. tu prostě, to no, to no. to, to část toho natáčení, že bych o to vlastně přišel, hmm. to mě baví ještě furt. Hmm. Ale třeba ten čas někdy přijde, no. Ale může to tak být, tak může... být ze startu, no, vám přesně vám tak. Vám a můžeš třeba jako uh, začít uh, mít nějakou potřebu toho prostě mít, být jako v topu, co se týče střihu. To znamená x monitorů, nějaký ty deky prostě obrovský mm. a takhle. A podílet se vlastně na vzniku třeba filmu, že jo? Ještě pořád si nezabrouzdal jako, když to teda budu brát, že se jako víc věnuješ videu než já, do nějaký filmové produkce, mm -hmm. že jo, taky je prostě, brácha mi to říkal, ale, ale proč ty vlastně jako nefotíš pro film, já říkám, protože tam nechci jako fotit za trojku na den, jako sorry. No, to, to je, to, ale je, jako... věc, to je věc, o kterých jsme se taky už kolikrát bavili jenom spolu, ale i s Jardou a tak, že i jsme vlastně měli myšlenku takovou, že bychom zkusili udělat nějaký uskupení a že bychom hmm, dělali jako produkce, větší produkci, no, jako no, komplet všechna. Je to pravda, no. Ale mně přijde, že potom právě to ztratí takový to kouzlo, mm. že si to děláš jako, nechci pro sebe, protože to děláš pro klienty, ale to, že, že seš u toho, že to tvoříš, mm. že potom mm. seš vlastně součástí nějakého kolosu a, a jakoby ty větší produkce teďka už myslím a jsi tam prostě jako položka jako no a, a je to a mě baví vlastně to, co jak to dělám, takový ty menší věci, když to tak jako přeženu, prostě ty mm. menší klienti, funkce v kávecům, mm -hmm. teda jako už takový to, ale... Uh, že mě to baví, je tam kontakt s tím klientem a děláš to ty, děláš, máš tam nějakou volnost určitou po určitý mm. době prostě, tak mě to baví a nějak nemám tendenci jako přecházet na nějaký větší produkce, jak se mi mm. nechce, jak mm. se mi jako něco mě tam brání, něco mi říká, že mm. bych neměl, no. No, budeme to brát tak, že jsme, my jsme prostě ta malá rodinná pekárnička, která Chlou. prostě vždycky bude produkovat jenom určitý počet chlebů a housek. Mě baví mě takový malý Jo, pátran. jo, jo, jo. <laughs> přesně tak. <laughs> A nás baví prostě být u toho celého procesu. To znamená, my chceme být fakt u té mouky i u toho prodeje toho produktu. Což asi jako není na jednu stranu úplně nejlepší. Protože no, vlastně Jsi takový jako se. žolík ve všem, ale prostě a nejseš úplně jako. Když by, samozřejmě, kdyby člověk řekl, já budu natáčet, ať to někdo střihá, tak se samozřejmě za tu dobu, co to děláme, zlepšíš v té kameře fakt jako dobře, že jo? Nebo když bys jenom střihal, tak zase budeš prostě jenom stříhat, takže se naučíš spoustu věcí jako rychleji, než když to děláš celý, že jo? Ale mě baví prostě celý ten proces zatím, no. Je jo, to jako to... ale tady jak si ještě důležitá informace, jak jsi říkal o tom, my jsme teda vlastně od značek, no, ale tu, tu znáte tak nás. Bejmá, no. Znáte keci, nás, no. Keci, no prostě. Uh, Střih, že je to tak, když něco rozstřiháš, tak je dobrý to jako dodělat, pokud to jako jde, nebo hodně jo, namazujících jo, dnech. Jo, jo, protože i jo. mně se stane občas, že jsem něco rozstřihal a teď od toho jdu na 14 a to je špatně. To je konec. Ale teďka, když se vrátím ten, spad, ten pochyt, Kanadě, to je jako průser. Hmm. Já jsem to měl předtím jako nějak připravený, rozstřihaný vlastně. A měl jsem tu myšlenku zatím? A hlavně to bylo chvíli, potom jsem tam byl, že? Aha, jasně, takže jsi to ještě takže měl... to máš v sobě, ještě to plnej. A teď, jak jsem se k tomu vrátil, tak jenom se jako projít si to, co jsem tam sestřihal, vlastně jak tam mám jakoby seřazený ty klipy v těch složkách, všechno, hudbu, jako vznam, a to, jenom tohle to projít je hrozný čas a je těžké jako to znovu nastartovat. A mm. no vlastně teď, když na to koukám, jako nebudu to dělat, já jsem mm -hmm, bych to předělal celý, že? Nejradši bych začal úplně znova, ale prostě nechci, už tam mám, já nevím, těch 25 20 minut, říkám, to prostě se mi nevyplatí jako dělat to znova. A jakmile si dáš takovouhle pauzu, jak je hrozně těžký se jako k tomu vracet. No. Mm. Jo no, tak to je, to je taky taková jedna jako věc a zase třeba u fotek lidi říkají, že je dobrý je stahnout a pak je nechat takovou odležet, jo, tam je to zase takový, no. ale to třeba dělám jako, že když dělám hodně u videí to dělám, mm. že uh, si, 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 přijdu ze svatby, zálohu, blablabla, bla, bla, střihám, první týden si udělám hrubici, nějakou hudbu, blablabla bla, bla, a pak si třeba dva, tři dny dám pauzu a vrátím se k tomu, Protože jak v tom je člověk a má takový ten tunel a chceš to jako dodělat, že jo, chceš to mít hotový a to poslal nevěstě, protože ti píše, že už to je a tak si říkám, a klid, teďka tři dny na to nekouknu, dám si většinou jako odstup od toho a pak si to pustím a většinou narazím třeba na pár věcí, které tam prostě změním, které mm. přišly, jak jedeš v tom tunelu, že prostě ja. to je v pohodě. A tam říkám, tak tohle ne, to tam dávat prostě nebudu, nebo nějaký třeba mluvený slovo, víš, že mi tam přišlo, že hustý, anebo že nějaký záběry úplně zpřeházím, protože mi to tam prostě nehraje. A většinou, aspoň doufám, uh, to se většinou vyplatí, no. Mm. Takže jako odležet, jo, ale ne, jak já, rok, Kanadu. <laughs> No jako nebudeme nebudem jako chodit kolem horký kaši, já tam mám pořád ještě, jsem koukal, že tam mám i loni, v březnu jsme spolu byli ve Skotsku a já tam taky měl nějak jako mluvený, že jsem z toho taky hmm. že to jsem z toho velký prd jo. a blíží se vlastně to, že já teď za strát dní jedu znova a... No, snad to třeba nějak dodělám do té doby. No je pravda, že tam ve Skotsku já jsem jako moc nemluvil a dělal jsem si spíš záběry. Právě jsem si říkal, že jsi to udělal jako pocit. To něco A ty vím, že jsi tam ta furt pocitov, No, já jsem furt kecal. ale ta pocitovka tvoje, ta byla dobrá. Tam ty, ty, to pořád na to myslím. Tam ten střih toho záběru jsem byl někde na, na Ranochmor, takže je takový jako uh, bažiny, nízký jezírka, vrbky, prostě jo, žádný jezero jako takový, ale spíš takový jako močály a tam prostě jen, jak tam, jak tam prší něco, takhle ten zvuk toho hmm. deště, pak ten vítr, tyjo. No to bylo, to bylo, půjde, to, bylo, já to, bylo, já to, miluji, to miluju, to je epický. Picka. Hm, To bylo jako fakt fajn, no. Jsem zvědavý, ale tak jo, já, já jsem udělal reklamu na svůj ten. Sledujte, sledujte <laughs> mě, jo. E, a, <laughs> sledujte, sledujte mě, 24. odlí tam zase do Skocka na týden, čověče, no. A zatím mám to jen to, a, a, auto a, auto a letenky. A uvidíš. A uvidím, uvidím. Myslím si, že to bude zase tak jako. To je nejlepší, asi. No, jo. Nemít nějaký ne, pevný, jako ne, úplně ne. to. A pak... No, může to pak odnést na ceně ubytování, že? Jako... Ano, ano. To by mohlo být dražší, ale já pojedu východní pobřeží, ne západ, hmm. asi. A zejména kvůli jako mořským ptákům, možná nějakým majáky, a tam to není tak drahý, To je hmm. fakt, jako sešná skoro polovině ceny za pivo, třeba hmm. jenom v, oproti hlavnímu městu a těm turističtějším destinacím. Uvidím. No, to se těším. To je dobrý, fakt jsem na to zvědavý. Ale tyhle ty pocitové věci, jak říkáš, to nahrávání, natáčení si pro sebe, taky jsme se o tom bavili, je to, je to, hezký. Je to prostě, když, um, když jako vypnete to, že tam musíte předat nějakou, nějaký vaše keci, ale jenom se soustředit na déšť, vítr, zvuky přírody a takový to, jo, možná by, možná by se mi líbil od tebe jako vlog, No to je těžký, protože už nefotíš. <laughs> Ale fakt jako něco ve stylu, ve stylu toho, že by tam prostě nebylo jako nic, že bys říkal. Já všechno to tobě vím. A víš, jenom chci zažít ten ten. Jo, jo, jo. Což je jako, je to, je to zajímavé. Viděli jsme to, hodně jsou takový populární ty, ty bushcraftový videa, ne? Hmm. že tam mají typci Uh, solo bushcrafting je hodinu bez prostě, bez, je to hodinový video, bez jakýhokoliv mluvení. Jo. A týpek tam přijde, a tam dělá chýčky. So, jo, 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 a jede, a jede. No, pak vytáhne kuře z lídlu, že jo, začne ho tam grilovat. <laughs> a ty tři čtvrtě hodiny na to kouká. Jo, jo, vlastně, jo. A, a pak jdou, a... sakra, tři já už musím jít. Něco tohle, no. Jo, to je pravda, no. Ale to jsou takový, a je známý nějaký fotografický, od jednoho mýho jako tvůrce, sleduju. A taky jsem si říkal, že bych to něco vyzkoušel, protože samozřejmě uh, to je stejně, jak se říká, že hudba má tu úžasnou vlastnost, že rozlišuje jazyky a tak dále. No, to má prostě. No. Tak tady to samozřejmě už pak jako může vidět kdokoliv, naraz na to kdokoliv. A osloví ho to. No. Osloví je to, to je hezký, no. no. Možná, možná, to, možná, takhle zkusím pojmout to letošní skocko, jo. Hmm? Si se udržím, já jsem hrozně ukecaný. Já vím, no. <laughs> Dík, tyjo. <laughs> To stejně bude zase vlog, nějaký vlog. jaký vlog jísek zase tam Václav, tady jsem si zakomporoval tu větev. Ok. <laughs> Úplně to jedím. Úplně to víc, tam pojedu jenom s Nikonem, ale. Hm. No. Nevím. Mohlo by to být taková testovačka. Jo. jo. Ale chystáš to, se je to jenom nějaký... Stroj, no, je to jenom stroj. Chystáš letos nějaký jako mega projekty nebo něco, nebo... Jako osoba Nebo si no. Já Chys... Ne? Ale to víš, co chystám. Jo, ano, to je pravda. Osobní projekt. Osobní projekt. Máme Na... rodinný projekt, jo, jo, jo. zahajujeme přelom Dubna a května, vymyslem. <laughs> Což už je taky za dveřma Což a bude to za zajímavý, dveřma. abych tady neusil v tom studiu. Ne, já ne. jsem si květen jako dal, se nebo se dát, ono to nepůjde úplně, ale jako lehce pracovně, kam mm -hmm. mm -hmm. na nule, ale mm -hmm. budu dělat ty nutné věci a cokoliv bude tak posunout, posunout prostě a květen bych chtěl vejít jako co nejvíc doma, a nicméně počítám s tím, že pojedem stejně fotoškodu, pojedu svého... Uh, klienta, klienta. Mm, mm, mm. A počítám, že podcast pojedeme taky asi. Takže, jo, takže většinou, jako párkrát se tady objevím, ale, ale budu asi většinu času prostě doma. Makat. A, a tak no. Moje žena sdělila tady k tomu, že vlastně e, je to úžasný, ale že vlastně vás strašně lituje. No uvidíme, to necháme ještě. to. Ale uvidíme no. Jakože hrozně se těším a na druhou stranu říkám, že bych se měl asi naspat dopředu a ono to stejně nejde, tak ono to nějak. to, ono to nějak bude, he. Život je tak nádherný, barevný. Tak bude to veselý. Se něco stane, jak dlouho, jak dlouho jedem? Ne, Dokážeš to tam přečíst? Hodinu Čtyři, ne, tak si ještě dáme kousek, ještě si dáme kousek. Takže co, co bychom měli dodělat, hele? A co třeba ten web, nechceš se vrátit k tomu webu? Jako dodělat prezentaci, komu to zadat třeba? Tak jsou lidi, kteří tohle vůbec neřešejí, jako to na jsem... kolení, ale řeknou, mám 100 litrů, udělejte mi web. Zrovna včera uh, jsem uh, nad tím přemýšlel, Dopoledne, protože jak jsem si dal ty cíle na letošní rok, mm. tak na YouTube se mi víceméně splnil. <laughs> Ale ty pracovní, tak jsem si říkal, že si zkusím ustavit nějaký klienty a jsem nad tím včera přemýšlel, že vlastně uh, jestli to chci dělat vůbec. Protože mm. jako teď jsem finančně docela na tom se to tak krásně za loňský rok, jako ty předchozí dva roky ustálilo, že mm. se to tak ustalovalo a je to ustálený, že finančně se na tom jako velice dobře, mm. jako, že že je spokojená, to je důležité. to je důležitá, já vůbec ty, nevím, jo. jako s penězma, ale jo, řeším, okay. mě, to říkal, že peníze budeš řešit, až nebude mít, že to až bude. Až řekne, problem, že není. Tak, ale uh, takže asi jako, že v pohodě něco vydělám, nějak z toho žijem a já mám jako spoustu času být s rodinou doma, volno a mě to vlastně jako vyhovuje. A teď přemýšlím, jestli já potřebuju teda víc jako pracovat, jestli potřebuju, protože z toho budu mít akorát co, víc peněz. ale když je nepotřebuju, jo. tak je pro mě asi důležitější jako ten čas. A tak si říkám, jestli já potřebuji jako ten web teda si dělat, jestli potřebuji oslovat mm. i další. Mm. No asi člověk nesmí zakrnět, to je jako... No, to, to, to jako vedlo. Jo, ale... A, asi jako se k tomu letos dostanu, ale řekl jsem si, že to vlastně jako nemusím chvátat, že jsem chtěl hnedka prostě na začátku roku to prostě začít tam sypat a oslovovat klienty a získat třeba ne, ne, dva větší klienty na no, další. A pak si říkám vlastně úplně to jako nepotřebuju a zatím ten rok, ten začátek toho roku mi tak přihazuje v takové menší věci, že vlastně to jako v pohodě, já jsem spokojený a nějak se mi jako nechce to nějak do toho a užívám si to volno. No. Víš, co mě třeba napadlo teď, jako jen tak jsme se o tom bavili, že vlastně děláš už hodně toho videa, že už by si to zasloužilo nějaký showreel. Hmm. viděl jsem zajímavý showreely, hmm. Od jako různých lidí, ale jako pak si představuju, teda showreel je jedna věc, nahráš to někam na YouTube nebo něco, hmm. někdy se to vyprezentuje, No, ale představuju si dynamický web, představuju si toho, že já tam přijdu, prostě na tvůj web, a jenom se mi prostě z meku spustí, prostě jo, a tam bude prostě třeba pojede hoblík prostě dřevěný a jenom ten zvuk toho. A ten dokonalý záběr, hmm. jo, tam jsou vlastně, kolik se říká, že u toho videa potřebuješ 3 až 5 vteřin, aby si na něj zůstal koukat. Hmm. Takže na tom webu, já bych potřeboval tenhle jeden záběr, aby si řekl, yeah. Skrůnu dál a tam zase prostě něco. Ty něco děláš s hodinkama, nebo Aha. prostě něco s nožem, nebo nějaký přírodní záběr, kde je element hodině nebo něčeho. Hmm. Takže vlastně i ten web by se dal postavit na tom, že tam přineseš to, že ho vlastně děláš ve finále pro sebe. Hmm. Říkáš, to se mi líbí, to tam chci nějak dostat, všechno to bude, jo, hmm. a ve finále bude jenom kontakt nazdává, a hotovo. Prostě, no. Jo. Něco takového, to jsem si říkal, že když bych si dělal web, tak jako jednoduše, aby hmm. to prostě bylo jenom víceméně jako oslovení nějakou mojí prací a, no. a kontakt. Mm. A žádný slinty okolo, jakože mm. fotím, natáčím, 12 let, bla. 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 Mm, mm, prostě že si myslím, nemám, že... Jestli tam zrovna tady ten slint nemám, asi možná jo. A ono je to jako, jak <laughs> to, to vědí, dobrý, vědí, dobrý, jako vědí, <laughs> jo, že to dáš dobu, ale tam podle mě, když ten člověk vidí, co tam oh. jako vidí, ja. tak to prezentuje tě jako asi nejlíp, že jo. Oh, jasně no. To už mi připomíná, že bych tam něco měl hodit, ale taky se nějak jako aktualizuje můj web. Uh, no, já mám ještě takovou tu tendenci, hele, jako letos bych chtěl začít, já jsem hrozný ten češtinář, a, což ve Fotoškoda dobře vědí, takže potřeba můj jako blogový příspěvek <laughs> zkontrolovat. Já ho musím zkontrolovat nějakým programem a ještě pak někdo musí kouknout nějaký hrubice a tohle. To. <kohem> a, ale umím dobře sloh zase, takže jakoby mám rád ty příběhy a mám rád tohle to psaní. Takže mám nějakou potřebu právě než jako, tak Jít na to jednoduše, a to je to, že právě třeba už ani nechci na těch cestách moc dělat vlog, chci jenom se soustředit na ty kvalitní fotky, které mm. z nich toho dostanu, a pak ty pocity a zážitky napsat v tom blogovém příspěvku jo. na první dobrou. Prostě já, když na to sednu, tak to no. napíšu za dvě hodiny, ale bude to mít prostě hromadu textu, který Takže by si jako Vím, že lidi. Okna webu. Jo, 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 že, že by se mi to docela líbilo, mm. jakoby fakt vlog s příběhama kolem hmm. toho prostě. Jo. Jel jsem, naboural jsem auto tohle, tadyhle tohle, tadyhle mě posral tak. Kombinovaný s Já, fotkama tam no, prostě, no, no. to by bylo asi dobrý, si myslím. Je to takový, jakože to bejvalo, hmm. pak to postupně jako šlo do toho, že ta konzumní doba, ale oni jsou prostě lidi, kteří si najdou hmm. tebe jako obsah. Jo. Tak to mě tak, jako to, to prostě si lidi myslím, je, že bych... Který je radši čtou, než koukají na video, jo, než jo, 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 jo. Takže to, no, a pak bych si dal ještě jeden úkol, a to je... Dostal jsem od ženy Loni k Vánocu, možná už předloni. Ne, ne, 2022 třeba. Uh -huh. Tak jsem dostal uh, knihu Oheň a Dým, se to jmenuje, a napsal ji Hugo Hromas, myslím. Jo, jasně. Je to prostě týpek, který vaří na, na ohni a tak, a celkově dělá i svatby, prostě catering a všechno. A žije ten život jako opravdu někde v brdech. A já, já jako... ty No, v podstatě. A prohlídl jsem fotky samozřejmě, ja. jako z hlediska <laughs> uh, <laughs> fotografického, rozumíš? A, a je, tam, je to tam nádherný, protože <clears throat> ho tam fakt dělá, že vezme prostě prase, jenom ho takhle rozepře klackama, víš, co, ještě ho mimo oheň ho peče jako bokem, takže mě fakt zajímá i tyhle ty techniky. A, a, tak třeba tohle bych si měl přečíst. Je jo? Do zkuska. knihy. No, možná jo, no. Večer, víš. No, večer, no, to je pravda. Budeš to je tam sám, co tam budeš? Jako... no, ona zase bude víš to toho, že budeš, budeš napupravo... tu zavulovat... tu ne, stavíčka. to ne, ne, tak si bude přeš knížku, dáš si pivo. No, to je dobrý no. nápad, to je dobrý nápad. No. Přečteš si kapitolu. Ale to si před, Pomatuju. loni, když jsem tam takhle jel, myslím, že já jsem byl asi po tom, co jsme tam byli spolu, myslím, hmm. že. Tak přesně, tak jsem letěl z Edinburghu z letiště hned a měl jsem strašný hlad, takže někde v No někde na tom východním pobřeží jsem zastavil do městečku, Dundee myslím, že asi. A tam jsem si koupil fish and chips, prostě nabouchal jsem se. No a pak jsem letěl na ubytování proto, abych ho stihl, než mi zavřou hospodu. <laughs> Protože jsem věděl, že v tom ubytování je hospoda. A jsem přijel, sice jsem si na ten bar a teď tam prostě seděli týpci, tam hráli po prachy nějaký, nějakou hru, jenom čtyři. A jenom ten barman, má takový malý Polák a jenom mi tam přistal. Best Belhaven se to jmenuje, takový černý, lehký pivo. Říkám, a oh, ty krásu, to byla pohoda. Oh, to byla pohoda. Takže nevím, jestli dojde na tu knížku, jestli prostě nezůstanu jenom na tom baru a budu chlastat to pivo. Ale byla to pecka. Tak jo, no. To se taky může stát. To byly zajímavý fotokeci dneska docela. Mm -hmm. Jsme jako lehce, takhle si to představuju, že jako fakt jako foťte na co fotíte, tvořte a dělejte, co máte rádi. Jo. A, když potřebujete začít psát blog, tak začněte. I v roce 2024 si myslím, že jsou lidi, kteří ho budou číst. A ono je to pak i hezký pro tebe, ne? Že si to jo, jo. zpětně mu koukneš, Že si to pročít za pár let. Hmm. Stejně jako vždycky říkáme my, že až se podíváme v duchu na, ty na naše videa, že to bude prostě jo. pecka, když budeme v tom říkat. Jo? Jo? To jsme s Milanem tady natáčeli, tady jsme si dělali srandu. No už <laughs> to neslyší, ti nadej to víc na hlas. Jo ne! <laughs> No. Je to tak? No. Tějme, to jsme, Kau, teď jsme byli s rodinou v ZO. to ti musím říct, já jsem to zapomněl. <laughs> byli jsme s rodinou v ZO. a jdeme a když jdeš tou zakázankou, tak po první no, no. straně jsou tam, já nevím, co tam je, kamzíci nebo co, no. a jsou tam ty stromy a teď tam hnízdily volavky. Volavky, volavky, tam je kolonie volavek prostě, rozumíš, Jasně. hnízda. A mates. Mates to úplně vypleskle, je, rozumíš prostě. A teď jsme tam na to koukali a tamhle je, tamhle a všude, že jo. A najednou už tady takový dva strécové. A měli. Stroje, jo. kámo, normálně, děla, že jo úplně jsem říkal, pojď, tak jsem do ženy, že jo, drknul a říkal, pojď, to jsem mi zvácnal za pár let, ale ty mě, to, to to slyšel, víš No, to vezmeš takhle, rozumíš? Já mám nejradši, když za ní nic není. To já tam vždycky si něco rozvostřím, aby tam něco bylo. A já jsem říkal, ty to normálně jak my dva. Rozumíš? Dokonalý, nebudalý. jo, jo. Jenom jo. jsou prostě o pár let starší. a říkám, takhle to přesně viděl. No, Úplně no. za pár no. let prostě, někam takhle vyrazíme s těma strojem a něco nafotit tě, a takhle na nás budou koukat. Jo, no. Hrozně to pobavilo, bylo to úžasný, Prostě dva típci vyrazili spolu do si vyfotit volavky, to bylo dokonalý. <laughs> Úplně jsem nás tam viděl, tě. Ale může se to stát, no. Já doufám, že pořád budeme schopný jít fakt někam dojet třeba na té motorce, poprdě. Tak. Ach jo. No. Se na to. Já taky. Tak jo. Mějte se krásně. Kládejte básně. Pojďte na co fotíte, užívejte tvorbu. Tak. A jaro, konečně. Jalo. Ano. A pojď vám. Už je krásně. ne? Jo. Nesmí. Za 14 dní. Čau. Čau.